Protože říká, že ho to nevyhodí, ale drží ho to. No, a teď jenom ten zadek vedla se velikou. To bylo to asi klidné ráno. Pompany.
startuje. Ne, já si šimu, tam to bylo takový problém. Nechtěla jsem jakože zabrzdit, aby si udělal držku, víš, tak jsem to viděla ani tak příjemně, a prostě to bouchala Vítej!